Jednou něco špatně podepíšete a už se vezete. Ale to není to nejhorší. Kdyby tenkrát na tom divokým západě, jo, tam se to střílelo. Jak někdo někoho urazil na stole, nebo se jenom blbě podíval. Už to tam bylo. A proto to máš i pojď na to. Western Boogie! Okay.